V hodnocení zápasu hodnotí se to blbě, že jsme nezískali 3 body a ani bod, teda ne 3 body, ani bod, protože asi na 3 body to bylo těžký. Jo, tak spadl mi taky kámen ze srdce, podle mě to bylo slyšet až v Ostravě nebo tady v mý rodný Roudnici a jsem za to strašně rád, ale mrzí mě, že jsme aspoň ten bod nevydolovali. No. Tak já si myslím, že ty dva nejdůležitější zápasy naše čekají v Liberci a v Jablonci a budeme se snažit tam vydolovat 6 bodů nebo maximum, no, a aby jsme aspoň byli čtvrtý, no, protože čtvrtý určitě chceme být furt.